Zdarec, já vás vítám u dalšího videa a u další recenze. Dneska se podíváme na Borobridge označky svoje město Kaifun BB RBA Borobridge. Jedná se samozřejmě o single coilový boro, kde máme celonerezovou úpravu, single coilovou základnu. Je tam naprosto fantastický potah, tak jak jsme zvykli u Kaifunu a samozřejmě i perfektní chuť. Jdeme na stůl. A v balení máme Borobridge, včetně adaptéru 510, servisní balení obsahující dva těsnící kroužky a dva šroubky, čepičku na závit a návod. Design je velice povedený. Máme tady celonerezový provedení, jedná se o NRS 316 a dominantou celé téhle Borobridge je tohle nádherný logo svoje město. Musím říct, že mám velkou slabost pro logo svoje město, Nějakým způsobem nevysvětlitelným se mi strašně moc líbí. A já nevím, jestli se líbí vám, ale já jsem opravdu vždycky odvázaný z jejich loga. Je to prostě takový krásný, čistý. Co se týká samotné té borobridže, tak je velice kvalitně provedena. Tady nahoře máme komín, který můžu jednoduše oddělat. Můžete mrknout na průměr. Co se mi líbí na kotelně? tak na kotelně jedna velká zajímavost, protože ji můžeme vyměnit. My máme k dispozici, můžeme zakoupit další kotelny, které jsou právě určeny některé jako pro lepší chuť, co se týká sladkých likvidů a tak dále. Takže určitě mrkněte na náhradní kotelny, pokud vás to zajímalo. Tady máme ten adaptér na 510, který už tam máte rovnou přišroubovaný. Nebo lépe řečeno našroubovaný. Ten použiju v případě toho, že budu vyžhavovat spirálku, abych to měl jak vyžavit a až budu mít vyžavenou spirálku, tak tam našroubuju tady tuhle čepičku. Až to budu dávat do borotanku. Tak vám ukážu, jak to vypadá teďka takhle v kompletu a myslím si, že teďka je to velká nádhera. Jo, vypadá to opravdu velice pěkně. Můžeme to tam zatím nechat. Tady na spodní straně si můžete všimnout, že tam máte prostor pro šroubováček. Je tam plochý šroubek a slouží pouze k jedné věci. On ten šroubek je totiž vzduchová vložka a funguje to, jak u některých kajfů na tom mizéru, že šroubováním otevíráte a nebo přivíráte vzduch. Za mě tohle je maximálně geniální řešení mám tenhle způsob rád. Rozborka je tady teda jednoduchá. Já můžu dát tady tuhle čepičku, můžu udělat komín a k základně se nedostanu vytržením, ale šroubováním. Takže vyšroubuju. Tady máme kotelnu, je to ta základní. A jak už jsem jednou zmínil, v případě toho, že byste měli zájem o jiný kotelny, tak se dají pořídit zvlášť. Jo, nejsou součástí balení. Co se mi trošičku nelíbí a nemám to rád, tak je tenhle styl závitu kde opravdu se může stát, že ho špatně nasadíte a může vám to přeskočit. Takže dávajte velkýho bacha, jak dáváte tu kotelnu, abyste to dali opravdu naprosto rovně, protože není vůbec tady jednoduchý nebo není těžký to nasadit špatně a seknout to. Jo? Takže opatrně, opatrně, na ten závit. Jo? Tady u tohohle zvlášť upozorňuji, ať to nenasadíte trošku ze šikma a nepoškodíte si závit. Jinak, jakmile si na to zvyknete, dostanete to do ruky, jo, tak není, není problém. Ale stalo se mi opravdu, že jsem to nasadil mírně skřiva a pootočil. Naštěstí se závitu nic nestalo. No a tady už máme základnu, která je single -coilová. Jak můžete vidět, jednoduchá základna. Ale než budeme řešit základnu, já vám ukážu tu vzduchovou vložku, kterou máme tady ve spod. Vzduchovou vložku si rovnou vyšroubujeme, ať vám ji můžu ukázat. Takže stačí mě plochý šroubovák a šroubuju. Tak, vytáhnu to celý ven a to je ono. To je celá ta vzduchová vložka. Tady ten trn. Ono se tomu nedá nazvat úplně vzduchovou vložkou. Je to prostě trn, který jácpu dovnitř a tím pádem ladím vzduch. A já vám ukážu, jak to vypadá, když to leze dovnitř. Jo, takže tímhle způsobem já ladím vzduch. Utaženost potahu. Jak to tam zašroubuju, tak takhle si upravím potah. Naprosto jednoduchý způsob úpravy vzduchu. Musím říct, že mě vyhovuje. Nemůžu, a nemůžu říct, že ne. No a jak můžete vidět, tak základna na bočních stranách máme prostor pro vatu, křížové šroubky a uprostřed vzduchová vložka. Teď můžete skouknout detail té základny. Jak vidíte, jak se vám ukazoval, vzduchová vložka uprostřed. Po bočních stranách máme ty křížové šroubky a samozřejmě prostor pro vatu. Toho prostoru pro vatu je tam opravdu dostatek. Teď si můžete podívat na zásobování, jo, že z té spodní strany, jak nám tam jde pěkně, likvid a jde nám tady na vatu. A takže bazén je dostatečně velký. No a my půjdeme osadit. Tady právě teďka uvidíte využití toho adaptéru T510. Našroubuju a můžu to nahodit na mod. Moje takové menší doporučení, abyste to nějak moc nedotahovali, jinak vám ten kroužek tam celý zůstane. No a použiju klepton z nichromu. Já už mám připravenou spirálku, klepta z nichromu na MTL a půjdeme osadit. Tady se podíváte, jak už mám vyšroubované ty šroubky a co se mi líbí, tak je délka toho šroubku. Za prvý máme tady zarážky, takže to je perfektní věc pro osazování a za druhý ta délka toho šroubku mě umožní do tohohle prostoru jednoduše vložit spirálku. Když se na to podíváte, tak to tam krásně skočí. Až jsem takhle uprostřed, a krásně tam zapadne. A já jediný, co udělám, tak já si to takhle lehce ohnu do protější stran, aby mě to nikam nelítalo a vycentruju si to uh, přesně na prostředek. Jakmile to mám na prostředku, teď nic nevidíte, tak uh, začnu dotahovat. Dotáhnu si jednu stranu, nedotahuju to úplně na fest, jo, dotáhnu to tak jakože zlehka, abych s tím mohl ještě manipulovat. Kdybych potřeboval vycentrovat, jo, já si to musím zkontrolovat, jestli jsem uprostřed, Vidíte, abych si mohl takhle ještě hýbat, ale aby mi to nevyskočilo. Takže já si to přidržím na středu a dotáhnu jednu stranu a dotáhnu druhou stranu. Tady možná jsem si to mohl víc dotáhnout na tom módu, aby mě to tady netancovalo. Tak, pravím si výšku, takže si to celý takhle jako položím. No a já ho teď takhle vybruslím. Super. Já tam zpátky dovnitř. Tak, ještě si s tím trošku pohnu. A jsem uprostřed, tak jak bych měl být, uprostřed. Tady mi to drží. Já můžu ještě zlehka dotáhnout, ale už asi není potřeba. a vidíte, jak si s tím můžu pěkně ohýbat. Mohl bych to takhle skoro utrhnout, ale trhat to nebudu a se cvaknu. Tady dávejte teďka velkýho bacha, abyste to cvakli co nejblíž k tomu, aby vám netrčel žádný kousek drátku, jinak vám to půjde do zkratu. Je opravdu potřeba myslet na to, aby tam nic nečouhalo, takže ještě asi si to tady takhle zahnu lehce dovnitř, kdyby tam něco koukalo, ať pak neřeším nějaký zkrat. Spirálku vyžavím, Takhle posunu, vyžavím, odstraním hotspoty. Potřebuji samozřejmě, jako vždycky, aby mě spirálka žavila od středu do stran. A jakmile mě žaví od středu do stran, můžu osadit latou. No a stříhám na konci toho závitu. Když se pijete, kde máte závit, tak tam já zhruba stříhám. A Vložím do připraveného kanálku. Jo, necpat, jenom to tam vložit. To stejný udělám s druhou stranou. A mám hotovo. Stačí už jenom zakápnout. Dneska si dáme rum, tabák kokos. Trošku mi kapela hvíčka. Jo, Noid Mixtures od Infamous Rum Kokos Tabák. Našrobuju kotelnu. Přidám komín. Takže už máme, už máme skoro složeno. No a pak už použiju zbalení uh, tuhle, já tomu nemůžu říct asi redukci, já tomu říkám jako, jako spíš uzávěr. Jo? Já ho takhle pěkně zavřu a takhle to vypadá potom v kompletu, když to budu dávat do borotanku. No a takhle krásně to potom vypadá. No a já už to mám připravenou i v modu, ještě tam nemám likvid, protože ho tam nebudu dávat. Uh, mám zakápnutou uh, tu vatu a musím vyzkoušet, jestli mi nepůjde do zkratu, jestli bude žhavit. Zakápnutý je, takže zkouška a žavíme. Takže všechno v pořádku a já můžu naplnit likvidem. A už to dohladíme k dokonalosti tím, že to tady pěkně zavřu, nasadím na ústek a mám zkompletováno. Ze stůlu je to všechno a jdem si z něho zavapovat. I když stále dávám přednost RTA atomizérům, svým oblíbeným MTL-kovým RTAčkům, tak mě samozřejmě nenechává chladným systém Boro. A já vždycky tak nějak jako hledám, pátrám po tom, co by mě mohlo vyhovovat. A musím říct, že v rámci mtl mě velice příjemně překvapilo svoje město, protože já jich RTAčka, Kajfuny, mám strašně moc rád. Vždycky mě vyhovoval potah, takový utažený, nebo byl i třeba volnější a s takovou tou specifickou kajfuňářskou utažeností. A mám pro vás strašně dobrou zprávu. Tady tohle, tohle boro je prostě čistokrevný, plnohodnotný kajfun. Já teď dostávám potah, který si můžu samozřejmě upravit, jak potřebu utáhnout, po, povolit. Jo, protože povolíme ten šroubek ze sporu, můžu si ho prostě utáhnout nebo ho mít volnější. A, ale jsem na kaifunu, Jo, mám opravdu pocit, jak kdybych měl kajfunácký RTAčko, jo, nemůžu říct, že to je úplně stejný, ale je to tomu strašně moc podobný. Je tady perfektní základna, která se jednoduše osazuje, máme tam adaptér na 510, což je fajn a jednoduše se osazuje, jak spirálkou, tak vatou, je z toho perfektní podání chuti. Jo? Dostávám tady opravdu perfektní podání chuti, dostáváme tady skvělý potah. Co se mi strašně moc líbí, tak je systém uh, výměny vzduchové vložky, protože tady nedochází k žádné výměně vzduchové vložky. My to akorát šroubujeme nahoru a šroubujeme dolů. Takže jak kdyby uh, povolujeme, utahujeme. A tímhle si upravíte uh, tuhost potahu. Benefitem uh, tohodle, uh, tohodle bridge je ten, že si můžete k tomu dokoupit další kotelny. Máme tam další kotelny, nejsou součástí balení, ale můžete si dokoupit, který víc vykreslují sladkou chuť a tak dále, a tak dále. Tady tuhle kotelnu, tenhle základ bych bral jako univerzál, který mě naprosto dostačuje, nepotřebuji řešit další kotelny, protože tam mám tabákovku, já v MTL dávám pouze tabákovky a mám tu chuť toho tabáku perfektně vykreslenou, jo, cítím tam luxusně svůj tabák, cítím tam i rum a cítím tam i ten kokos. Jak rum, kokos, tak i tabák. Takže vůbec nemám, nemám, potřebu měnit kotelnu, ale samozřejmě pokud jste naslačí a tak dále, tak určitě nepohrdnete, nepohrdnete třeba další kotelnou. Ale já tady tuhle borobrič musím hodnotit velice kladně. Nenašel jsem tam něco, by mě nějakým způsobem rozčilovalo, možná trošičku ty závity, šroubování té kotelny na, na základnu, mě prvních pár pokusů připadal takový jakože neforemný. Bál jsem se, abych, abych to jako trefil ten závit, protože se mě fakt ze začátku netrfila dobře, ale pak jsem si dal bacha a šlo to. Takže možná jedinou výtkou, co bych měl, tak by bylo k závitu kotelny a základny. Ale to je taková jako výtka, nevýtka protože je to možná můj takový, jakože že jsem spěchal a podobně při tom prvním buildování jsem tenhle atomizer osazoval. Zkoušel jsem tam Většinu spirálek, co normálně používám, všechno fungovalo perfektně. Asi nevím dál, co bych vám k tomu řekl. Já jsem spokojený na to, že nejsem opravdu každodenním uživatelem boromódů boro s borotankama. Uh, jenom to spíše testu a zůstávám u RTAček, tak musím říct, že tohle mě bavilo a dokážu si to představit, že by mě to určitým způsobem na nějakou dobu dokázalo nahradit moje oblíbený RTAčka. Takže pro dnešní video to by všechno. Napište mě do komentáře, co říkáte na tuhle Borobridge, jestli byste tomuhle dali šanci, jestli preferujete vůbec Boromódy. Nezapomeňte odebírat kanál a samozřejmě, pokud byste mi chtěli podpořit, tady nahoře máte Patreon. Mějte se a u dalšího videa zdarec.